No tak musím říct, že jsem se docela dost dlouhou dobu rozmýšlela, ale vůbec. Samozřejmě, že jsme řekli, že jasně, jdeme do toho. Já jsem řekla jenom wow. Kvalita. No to je jasný, ségra. Hotel. Šampáňu. Pivo. No tak i ta tělocvična by se dala zvládnout. A někdy i ta postel. Někdy pomalu? Někdy rychle. No tak tady bych to hodnotila spíše podle toho materiálu. A nebo taky nic. Vousy. Oh, v tomhle směru se nejsem úplně jistá, ale dejme tomu... U ženy nic, u muže vousy. Vousy. George Clooney. Já myslím, že nemusím vysvětlovat proč. Zkrátka, šarm, elegance, bomba, šediny. Wow! Johnny Depp, charisma.